Takže my jsme právě s Kristy Chicken ve Starbucksu. A já jsem si koupila po strašně dlouhé době. Ještě mám... Mně se dneska zdalo o tom, že se mnou můj přítel rozešel. A momentálně se mi odloupl nehet. A modrý nechty znamená to, že jsi ve vztahu. A mně se odloupla půlka nechtu, chápeš? It's a sign. Každopádně, já jsem si dala caramel macchiato. A já od té doby, co si ho dělám jakoby sama doma, prostě s sugar coffee, tak tohle to absolutně nejsem schopná prostě pít, protože je to hrozně sladké a je to prostě jenom mlékové. A já jsem to dneska nějak úplně impulzivně, dneska je celý den plný impulzivního nakupování. Takže já jsem si ho koupila, so let's try it. Po strašně dlouhé době. To je prostě sladké mléko. A to dávám ještě dva espresso shoty navíc. A nejvíce si vlastně v té anketě o tom, kde má být video, odhlasovali 19.00. Takže za chviličku právě vychází u mě na kanále teda video, kde vlastně hodnotím ty postavy PLL. Takže za chvilku můžete jít koukat.